Než se pustíme do tohohle videa, tak bych vás chtěl pozvat na pátý hrací den Global Blitzu, který se hraje dneska od 19.00, bude se hrát druhý kolo playoff, uvidíme Fuhu proti Keši a v druhém zápasu uvidíme vždycky ty, co prohráli z obou skupin ten předchozí zápas, takže to dopředu nevíme. Je to předposlední zápas Global Blitzu, Poslední bude už jenom v neděli, v finále, takže budu moc rád, když se přijdete podívat na Stream, který bude začínat v 18.50 tady u mě na YouTube. Odkaz bude hnedka jako druhý odkaz v popisu pod videem. Užijte si video. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replay a tentokrát to bude se strojem Mauerbrecher ve hře označované jako VK 168.01p. Jedná se o osmičkovou, prémiovou německou superhevinu, která se dala koupit myslím zatím dvakrát, já jsem ji kupoval při první iteraci za nesmyslných 17,5 goldů. Je mi zle při představě, že 121 B teďka v shopu za 15 000 goldů je prostě levnější než osmička a to, to je velmi dobrý desítkový metko. Ale když už jsem ten tank teda za tak strašně velkou částku kupoval, tak za ten rok, co ho mám, tak mám na něm jenom nějakých 50 bitev. Tak jsem si včera v noci řekl, že s ním prostě odehraju bitvu, že bych ho mohl sem tam pomalinku hrát, abych ho pomalinku začal stovkovat. No a potom, co jsem ten rok třeba O tom, co jsem ten tank třeba rok nehrál, tak se netka první hru povedla přesně ta na kterou se spolu teď podíváme. Je to teda na Falls Creek v uh, devítkovém matchmakingu. Uh, nemají žádnou devítkovou hevinu, to mi bude hrát do karet. Uh, mají z devítek jenom standarda a wafly. No a <laughs> já si teda s závratnou rychlostí 20, 19 za hodinu, což je maximálně co tenhle tank dá, tak si jedu na most. Uh, něco k tomuhle tanku, je to v podstatě, dá se říct, když to uh, hodně zjednodušíme, tak je to Mausen, který má tu věž prostě posunutou dopředu. Je to fakt v podstatě Mausen, který má tu věž zezadu posunutou dopředu. Uh, to znamená, dá se říct, že to je opravdu devítka na osmičce. Uh, má velmi slušný armor s uh, základem, je samozřejmě úhlovat se, stejně jako s uh, Mausenem, případně Mausem. Vík uh, spotem na věži je bohužel kupule, podobně jako má právě i motion a uh, Vana. Ale jinak ten armor dokáže fakt jako hodně podržet, jak uvidíte i v, v té bitvě. Dělo, uh, dělo je to 128, uh, 246 pene na AP, uh, 311 na CR, nepletuli se, 360, uh, 460 alfa. Takže. Uh, k základním charakteristikám by bylo, uh, by to bylo. Tak reload je velmi, docela, jako, velmi nepříjemně dlouhý, 14, 14 vteřiny je fakt hodně, uh, dpmko nemáte, uh, co máte, tak máte 8 stupňů gun deprese, což je příjemný a dovoluje vám to hrát na různých jako fajn pozicích. Tak, tady jsem hnedka našel na midu Action X, což je jeden z nejlepších osmičkových premiáků dle mýho názoru. A chtěl na mě píkovat, ale overpínu bokem, dal jsem mu hnedka jednu ránu. Bohužel jsem dostal od 112 dvojky. No a nikam se zatím nehrnu. čekám na chybu nepřítele, jestli třeba ta 112 dvojka pojede dopředu. Ale podíval jsem se teďka za sebe a vidím, že nám velmi hoří koudel u zadku. Protože nám, nalít, nám, nám nalítly dvě metka a light na záda. Lightweight, Pershing a standard, všichni full HP. Mm nejsem si úplně jistý, není situace, ve kterých chcete být. tak, uh, jelikož jsem vysoký, tak vidím tady přes ten hill, takže krásně, 500 troll do Pershinga, ty roly jsou někdy fakt jako úplně super. No a ty metka tady nás pušujou, ta naše is už je docela na low HPčkách, má půlku HPček pryč. Tak já se tady, uh, já jsem přemýšlel do koho budu střílet, ale dal jsem se nakonec ráno do toho lightweighta, No a teď má nabitý vykřičník Peršník má 571 HP Můj vykřičník je za 575 Takže uh, a víte jak je ten tank hrozně pomalej Takže peršink dohrál uh, Trošku vyrovnáváme score uh, Než jsem ten tank zabil tak to bylo Eee uh, 0 3 Teďka to už je 3-1 A uh, Já Tady Bych si to hrozně rád pauznul a ukázal vám, co se v té bitvě děje. Na zadek máme Full HP standarda, na který ho najlo 5 pět a ta je strojka. A nechali mě tu samotného proti v podstatě fucking čtyřem tankům. A tohle to jako, když jsem tu bitvu hrál, tak jsem si říkal, no tak tohle je strašná prohra. Ještě když jsem tadyhle nepříjemně mysletila rána na vrchním plátu JT, -ho, takže ten JT je furt prostě na tři rány. To 12 dvojka najela takhle agresivně dopředu, Lightweight taky, absolutně se mě nevšímá. Takže já to využívám, zbavuju se děla. A bohužel v tuhle chvíli už na mě ta akce X najela a začíná mě farmit. A jakože volně ufarmí. On má PD, on má DPM, on má přesnost, on má armor. On prostě má lepší tank než já. Ještě na záda mi jede ta 112 dvojka. Takže bohužel teda tady dostávám nějaký od toho, od té akce, ale ten tank váží prostě strašně moc stun, takže on se mě jenom dotknul a já jsem ho za těch 40 zramoval po tom, co jsem mu dal ránu. Takže už třetí kill, už mám jenom 426 HP, ale 2800 damage. Aktuálně tady na mě najíždí 121. Takže já mu dávám tady ránu na engine deck a teďka můj plán byl takový, on mě teda problítem, můj plán byl takový ho vytlačit, aby ho mohl střílet ten, ten lightweight. Což se přesně povedlo. Spojenci ještě nastřelili do toho JTho, takže my tuhle tu situaci 3v6 otáčíme na 3v1. A v tuhle chvíli já už mám 4 killy, 3600 damage a zbývá ještě ta wafle. Která se spotuje přímo tady a zabíjí tu naši IS-3. Takže zůstávám už jenom já a e, to 5 pět petáčko Štěpán Borec CZ. Tak já jako nikam nespěchám, doufám patience, patience, patience. To je prostě pravidlo late gameových her. Já čekám na Uh, chybu té wafle. Já jsem od ní na hečko, já nemůžu dělat vůbec nic, jsem pomalej. Potřebuju uh, počkat, až ta wafle udělá chybu. Bohužel i Štěpán Borec CZ je taky na ránu, což je velmi nepříjemný a tady jsem prostě musel to hečko proměnit. To je hečko za krásných 550 a Štěpán Borec koluje pomoc a rozjíždí se na tu wafli. Tak já teda jsem teknul tadyhle tuhle tu pozici, tím, že mám 8 stupňů deprese, tak budu tady moc docela dobře operovat. A ta wafle teda ujíždí uh, dozadu. Fair enough. Uh, Štěpán jí dává ránu, tady jsem kliknul. V tuhle tu chvíli ta wafle úplně neví, kde jsem, takže uh, to pět pětáčko je teďka schovaný jak za šutrem. Musí prostě vydržet a protože já tu wafle tady uvidím. Možná chyba, měl jsem střílet Hčko, Uh, kdybych lowrollnul to AP, ta wafle by mohla přežít, byl by to nepříjemný. Ta wafle ještě zabila Štěpána, mě se ale naštěstí tu waffle podařilo dopnout, takže pátý kill, 4500 damage a průběhově opravdu pěkná hra. Uh, otočení z 3v6 se nevídá úplně každý den a musím teda pochválit i to pět pětáčko, který, který nehrálo úplně marně. Bylo to teda moje první MK na tom tanku, válečník, high caliber, redly, ocelovka, Příjemný kredity, skoro 100 000 čistýho. Uh, 1424 base expu. Štěpán něco zahrál, ta je strojka něco zahrála, ale pak to byla prostě 0-0 nic. Tady týpek s Isunou má prostě zerko, 45 winrate, to ani nestojí snad za řeč. Uh, efektivita třeba by 12, 11, 10. Uh, mohla tam být třeba 5 kdybych bych jednu ránu proměnil, ale kdyby, kdyby, na to se nehraje. Uh, měl jsem trefovat líp tady kredity, takže tak. <kly> takže já doufám, že se vám tady Mauerbrecher líbil. overall je to braný, tenhle ten tank jako jedna z nejhorších osmičkových, nebo jako jeden z nejhorších osmičkových prémiáků, protože byl prostě hrozně drahý, je strašně špatný, máte jenom 19 DPM, koste hrozně pomalý, ale v určitých situacích ten Mauerbrecher, hlavně když potkáváte Prostě lopaty proti sobě, který absolutně netuší, jak vás probíjet, tak dokáže být fakt jako kladivo. Vy tady ta bitva. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, rozhodně tam hoďte ten palec nahoru. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o tomhle tanku. Podívejte se do popisu tohoto videa, kde naleznete můj Discord, kam se připojíte, a můj Instagram. Uh, já to nějak nikde moc nepromuju, ale mám oficiální ksero Instagram, takže rozhodně dejte follow. Uh, házím tam novinky, informace i něco jako z života, takže tam můžete stalkovat. <laughs> uh, rovněž chci poděkovat všem moc členům uh, za vaši podporu, za to, že mi dovolujete dělat uh, videa častěji a v lepší kvalitě. Uh, kdybyste náhodou někdo z nečlenů chtěli taky podpořit mě, uh, předplacením si tohoto kanálu a získáním předtím pokvíhod, tak navštivte uh, taky popis videa hnedka první odkaz. Tak jo, já vám ještě jednou moc děkuji za sledování uh, a uvidíme se na, u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se pěkně a ahoj.